Your eyes, all night under the covers. Your place, my place, it doesn't matter. No one has to know. We'll keep it on the low. Round and round we go. Falling for you. Ano. Ano. Považuji tímto vaše manželství za právoplatně uzavřené. Night's getting colder. Dnešní den bude nezapomenutelný nejenom pro nás s Markétkou, ale i pro vás. Děkuju vám všem. Já vám přeju do chlupatého mikrofonu, aby vám ten váš vztah nikdy nezešedivěl. To říká dobře a já vám přeju hodně štěstí, lásky, takový to klišé, ale hlavně buďte šťastní. Jardo, předávám ti nejdůležitější nebo jednu z nejdůležitějších osob v mém životě, tak se o ní hezky starej. Děkuju za to, že vás mám. Děkuju za to, jaký jste. Přeju vám jenom to nejlepší. Mám vás rád. Do společného života hodně štěstí, lásky, porozumění, tolerance, ať se vám splní všechno, co si přejete. Já novomanželům bych chtěla popřát hodně štěstí, zdraví, lásky, hodně dětí a hodně společných chvil.